Není důležitějšího zápasu ve fotbalovém okresním přeboru na Náchodsku než derby mezi SK Babí a sousedním Velkým Poříčím. Mezi oběma týmy už několik desetiletí panuje obrovská rivalita. Včera navíc Velké Poříčí přijelo do Babí jako vedoucí tým soutěže. A jen pro srovnání, na divizní Náchod přišlo 120 diváků, na tohle okresní derby dvojnásobek. Pořadatel hlásí vyprodáno. Je to samozřejmě nadsázka, ale je pravda, že někteří diváci utkání sledují i zpoza plotu. Obvykle sem chodí 27 až 32 diváků. Z obou vesnicích tentokrát dorazilo 250. A pozor, sedět mohli na sedačkách darovaných samotnou Železnou Spartou. Rivalita od žáčků, co jsem tady byl, tak jedině Poříčí porazit a nic jiného neexistuje. Domácí se vedoucího týmu soutěže prošpikovaného hráči jejich švěhla se sahá dokonce až za Náchod nezalekli. Pomohla i poctivá příprava v restauračním zařízení noc před zápasem. Sešli jsme se všichni na stejném místě, takže soustředění bylo perfektní. A opravdu, Babí vede po 25 minutách 2-0. Nervy tečou. Domácí stoper a zároveň trenér ale nepoleví. To, co je nabíháš, to musíš nakecat. Ty to znáš. Je přestávka. Pořadatelé Babí názvou do své síně slávy. Trofeje tu mají vystavené mezi sušáky na dresy. Začíná druhý poločas. Favorit zamkne domácí před jejich brankou, ale ani vyložené šance golem nekončí. Až kosa obránce na unikajícího útočníka donutí sudího nařídit penaltu. 2-1. Co pavlázníš, to je strašný! Už v 89. minutě domácí pořadatel vyvíjí tlak na sudího, aby ukončil zápas. Derby je prostě derby. Tak určitě, tohle se, jak se říká, tak určitě. Hostující fanoušky čeká velmi smutná 4-kilometrová cesta domů. Filip Pultar, televize Nova, SK Babí.